Snažte se trošku taky, ne, být ženská, na prsa, hrudník, bok vyhodit, ne, vlasy, ať vám nepadají do obličeje. No, ještě trošku, ještě máte vlas, fuj. No, běž, prosím tě, další. No, prsa vypnout, ukázat, bok vyhodit, no, vlasy z obličeje taky. Víš, ty prkna, pane bože, tohle co, další. Co to je, tohleto? No, teď jste říkal, že si mám vzít prádlo. No ano, prádlo, ale ne starý, hnusný, špinavý. No, ale já jsem doma nic s ním nenašla. Ježíš, ty modelky jsou úplně blbý. No, a to se přece může stát každému. Nebo ne?